Dámy a pánové, dovolím si zahájit tiskovou konferenci charitativní sbírce a závodu o pohár předsedkyně poslanecké sněmovny v jízdě na Handbike Renaultu. Jedná se o druhý závod, který pořádá poslanec Patrik Nacher pod záštitou předsedkyně poslanecké sněmovny Markéty Pekarové Adamové ve spolupráci s organizací Cesta za sníh. Sbírka, která závod doprovází, je určena pro jednu organizaci, která podporuje onkologicky nemocné děti a jejich rodiny. Její jméno se dnes dozvíme. Vedle pana poslance Nachera se tiskové konference zúčastní pan poslanec Miroslav Zborovský, pan poslanec Vítko Máčka, paní poslankyně Iveta Štefanová, pan poslanec Petr Liška, pan poslanec Matěj Ondřej Havel, dále vedoucí kanceláře poslanecké sněmovny pan Martin Míšek, pěkné odpoledne přeji. A náš vzácný host pan Herman Wolf z organizace Cesta za snem. Dobrý večer. Úvodní slovo patří panu poslanci Nacherovi. Minule jsme říkali výchovnímu otci celého závodu charitativní sbírky. Jo, tak já děkuji. Pěkné odpoledne. Já jsem rád, že vlastně to je příležitost podruhé v tomto kalendářním roce, kdy zde mohou být na jednom místě zástupci všech politických klubů, a aby jsme tady vám mohli odprezentovat nějakou užitečnou, smysluplnou věc, smysluplný projekt, kde všichni, předpokládám, jsme v tomhle tom na jedné lodi. Ten princip je úplně stejný, jako byl na jaře. Jsou to závody na tom handbajku, který jsem dal k dispozici poslanecké sněmovně. Já jsem rád, že poslanecká sněmovna v čele s paní předsedkyní Markétou Pekarovou Adamovou vlastně už podruhé dala záštitu nad touto akcí. Ten princip závodu je stejný jako minule, to znamená, bude to vlastně taková zdravá soutěživost mezi námi v rámci jednotlivých poslaneckých klubů plus zaměstnanci poslanecké sněmovny parlamentu s cílem za hodinu najet co nejvíce kilometrů. To znamená, že tam různě budeme střídat, ta taktika je na každém klubu, jestli ti politici nebo jimi nominovaní třeba asistenti pojedou jednu minutu, dvě minuty a tak dále. Prostě v momentě, kdy budou mít hodinu, tak hodinu toho těch nejlepších výkonů, co si pamatuju z minula, hodinu těch nejlepších výkonů, pak seřadíme a vyhlásíme vítěze. My jsme minule, s tím souvisí ta soutěživost. S tím ale souvisí, že každý, kdo chce soutěžit, tak má startovné minimálně 500 korun. S tím, že samozřejmě může přispět i ten, kdo soutěžit a jezdit na tom handbajku nebude. Minule se vybralo 80 500 korun, tak já doufám, že teďka vybereme vzhledem k tomu, že jsou i Vánoce více. A ty peníze poputují organizaci, která podporuje onkologicky nemocné děti a jejich rodiny. Jejich 8, které vytipoval Herman, já je teďka přečtu, my je postupně tady dáme do toho osudí a potom pan kancléř, jestli jsem pochopil správně ten scénář, tak vylosuje ten, pro který vlastně se bude jezdit. To znamená, už bude dopředu jasné, pro jakou organizaci se pojede. Jsou to nadační fond Krtek, nadační fond Pink Bubble, Babel nebo Buble, nevím, jak to, abych to nepřečetl době, nadace Jonášek, Hajma.cz, Radost dětem, Sdružení Onka, Nové Háro a nadační fond Šťastná hvězda. Jak říkám, minule jsme vybrali přes 80 tisíc korun, které šly na svaz tělesně postižených v Hrabini. A co si vzpomínám, tak vyhrál klub, jaký Stan najezdil nejvíc. My jsme byli na druhém místě za klub ANO a na třetím ODS. ODS vybral nejvíc finančních prostředků, jak mi tady radí kolega. Takže já bych chtěl ještě znovu poděkovat jak poslanecké sněmovně, tak teďka tady nepřítomné paní předsedkyni, tak zástupcům všech klubů, že prostě je to příležitost, tak můžeme odhodit ty sváry bokem, pořádně si zasportovat, zasoutěžit, protáhnout se a udělat ještě něco smysluplného a někomu pomoct. Takže děkuji. Děkuji za úvodní slovo a poprosím k mikrofonu pana poslance Nováčka. Dobrý den, dámy a pánové, samozřejmě i já vás zdravím. Myslím si, že velmi dobře jde navázat na to, co říkal Patrik Nacher, a to je, že tato akce je smysluplná. Je smysluplná přesto, že různě spolu soupeříme, ale v tomhle jsme zajedno a víme, že onkologicky nemocných je potřeba pomáhat. Já nebudu zdržovat déle, jestli se nepletu, teď mám ukázat
takového, já jsem to neukázal. Takže teď ještě opravíme pana Nachera. Jo, tak já mám tady společnost Hajma a vkládám ji do osudí tedy, je to tak? No a dámy a pánové, já mám nové háro, mě zatím nehledejte, ale je vám to jasný, jo? Děkuji a pozvu paní poslankyni Štefanovou. Tak i za mě dobrý den. Klub, poslanecký klub SPD se znovu velmi rád účastní této akce, která je jedinečná. Bylo velmi zajímavé si vyzkoušet, jak náročné, mnohem náročnější, než na první pohled se zdá, je pohybovat se na tom stroji. Nicméně tato akce je primárně charitativní a my se jí velmi rádi znovu zúčastníme. A já přihazuji do osudí nadaci Jonášek. Děkuji vám a pozvu dalšího zástupce poslaneckých klubů, pana poslance Lišku. Tak dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já za klub starostů bych chtěl deklarovat, že velmi rádi podpoříme tuto akci, vidíme v ní smysl, chceme ukázat, že nejenom politické soupeření je nám vlastní. A já tady zastupuji organizaci Radost dětem, kterou tímto také vkládám do osudí, a kolegům z ostatních klubů slibuju, že budeme rozhodně důstojnými soupeři a budeme obhajovat rádi první místo minulé soutěže. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych chtěl za klub KDU-ČSL říct, že jsme velmi rádi, že akce tohoto typu jsou na půdě poslanské sněmovny. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří se za to zasadili. Já chci slíbit, že my za KDU pořádně zamakáme, a nejenom na tom handbajku, kde si to já třeba vyzkouším poprvé, ale věřím, že vybereme i pořádnou částku, která bude ku prospěchu. Já zde zastupuji nadační fond Krtek. Jednou. No. Dámy a pánové, dobrý den. My v TOP 09 jsme minule se toho zúčastnili velmi rádi a ukázalo se, že ta soutěživost, kterou to v nás probudilo, byla trošku nečekaná. Myslím si, že se do toho teďka pustíme ještě s větší vervou. Dokonce někteří kolegové říkali, že si handbike pořídí domů, tak možná trénovali a budeme náročnějším soupeřem, než jsme byli v tom minulém kole. My budeme jezdit, respektive já přihazuji do osudí nadační fond Šťastná hvězda. Soutěžit budou zaměstnanci kanceláře poslanecké sněmovny, tak zvuk mikrofonu pana kanceláře. Takže děkuji za slovo, dámy a pánové, za kancelář poslanecké sněmovny chci opětovně podpořit tuto akci už podruhé. Já chci říct, že v tomto roce se zde s podporou kanceláře poslanecké sněmovny konalo už několik sportovních, kulturních, hudebních a jiných akcí a je vidět, že poslanecká sněmovna i kancelář žije i apoliticky a nepoliticky a že navíc podpoříme dobrou věc a kancelář poslanecké sněmovny nejenom verbálně, ale i finančně přispěje na některé náklady, které jsou s touto akcí spojeny. A do osudí vazuji sdružení ONKA. Děkuji. A posledním jménem organizace do osudí přispěje pan Heřman Volk. Ještě jednou dobrý den i za mě. My jsme samozřejmě moc rádi, že tady dneska můžeme být, takže tady ty 4 dny spolu strávíme. Jak už tady bylo řečeno, ta akce má ale několik rovin. Jednak budeme podporovat onkologicky nemocné děti a jejich rodiny, což si myslím, že je strašně důležité v této době. Jednak dáváme k dispozici i tu možnost zkusit si, jak se pohybujeme my handicapovaní, a to je možná pro spoustu lidí věc, kterou si nikdy tak nevyzkouší. A co jsme ještě neřekli, ten vítězný poslanecký klub, případně zaměstnanci poslanecké sněmovny získají krásnou cenu od uměleckého kováře na vozíku Dušana Jančičky, kterou budeme předávat později, až teda po skončení této akce. A na to se moc těším, že to je krásná cena, je to krásně propojený, kdy i handicapovaní můžou udělat něco hezkého, nehandicapované spoluobčany. Já osobně přihazuju do osudí nadační fond Pink Bubble. Takže můžu, jo, Patryku, jako mě to podržíš, jo. Zavřu oči. A je to nadační fond Šťastná hvězda. Žádné nevidím, tak bychom vás ještě pozvali na páteční 14. hodinu, kdy budeme vědět, kolik se podařilo poslanecké sněmovně. Děkujeme za pozornost a přejeme hezké odpoledne. Pěkný den. Pěkný odpoledne.